Ahoj, začneme film na ledu. Film na ledu, bruslení, skating. A bohužel neumím. No, já tady jenom stojím, protože mi to nějak nejde. Au. Co tady skáčeš? Já to nemůžu. Au. Mně už to jde teda. Hele, já umím na ocasu. Já taky. Umím i na hlavě. To někde jinde. Co to tady děje? Ale na nohám mi to nějak nejde. Jsi v pohodě? Always. Zlomila jsem si ocasek. Zlomila jsem si ocasek. Slyšíš, zlomila jsem si ocasek. A já jsem se zlomila ucha. My jsme z toho dostali kašel. Na ledě končí a bude to pokračovat filmem nemoci a uzdravení.